Ahoj přátelé, tady Mark Fox z Forever Free Ministry a BibleProfessy.info. Toto je jen další krátká série z našeho vysílání biblických proroctví. Ježíš řekl, Jan 14:1-3, nermuďte se v srdcích, věříte v Boha, věřte i ve mne. V domě mého otce je mnoho pokojů, kdyby to tak nebylo, řekl bych vám to. Jdu, abych vám připravil místo. Až odejdu a připravím vám místo, zase přijdu a vezmu vás k sobě, abyste i vy byli tam, kde jsem já. Co se skutečně stane, když Ježíš přijde pro svou nevěstu? Jak máme rozumět, že Ježíš přijde jako zloděj v noci? Co Bible míní tím, že jeden bude vzat a druhý ponechán? Budou muset sbory projít soužením? Učí Bible o tajném vytržení? Je nově vydaná kniha Left Behind biblicky přesná? Podle písma v posledních dnech mnoho lidí nebude připraveno na druhý příchod Ježíše Krista. 10. září 2001 jsem se nacházel ve městě New Yorku se sérií prezentací na biblická proroctví poslední doby. Ten den moje manželka a já jsme se rozhodli, že si vezmeme volno a pojedeme na naši malou chatičku 2 hodiny na západ do Pocono Mountains. Na druhý den ráno, když jsem se probudil, pustil jsem televizi, abych zjistil, jaké bude počasí. Místo toho se mi zastavil čas, když jsem uviděl šokující a děsivé zpravodajství o dvojčatech mrakodrapů, které padaly dolů. Pamatuji, jak jsme nehnutě stáli a třásli se, cítili jsme, že svět už nikdy nebude stejný. Okamžitě jsem otevřel mou Bibli a náhodně četl Matouše 24. kapitolu a verš 44. Proto i vy buďte připraveni, neboť Syn člověka přijde v nečekanou chvíli. Stejně tak, jak se z ničeho nic objevila unesená letadla, aniž by to někdo čekal, a svrhla dvojčata mrakodrapu dolů, tak stejně nás v oblacích může překvapit druhý příchod Ježíše ve chvíli, kdy to nebudeme čekat. Většina se podívá nahoru a řekne, já jsem věděl, že přijde, jen jsem nevěděl, že to bude tak brzo. Poslechněte si, co říká kniha Zjevení o příchodu Ježíše a jak nezachránění budou běžet a snažit se ukryt. Bible říká, nebe zmizelo, jako když se zavírá kniha a všechny hory i ostrovy se pohnuly ze svého místa. Králové země a velmoži, boháči, vojevůdci i mocní, každý otrok i každý svobodný se ukryli do jeskyní a do horských skal. Tehdy říkali horám a skalám, padněte na nás a skryjte nás před tím, jenž sedí na trůnu a před hněvem Beránka. Přišel ten veliký den jeho hněvu a kdo obstojí? Zjevení 6, 14-17. Apoštol Pavel říká v prvním listu Tesalonickým 4, 16-17. Ozve se burcující povel, hlas archanděla a boží polnice. Sám Pán se stoupí z nebe a tehdy jako první vstanou mrtví v Kristu. My živí budeme spolu s nimi uchváceni do oblak vstříc Pánu, potom už budeme s Pánem navždycky. Pět skutečností o druhém příchodu Ježíše Krista. Za prvé, bude to klimatické. Všichni mrtví v Kristu budou vzkříšeni a spolu se spravedlivými, kteří zůstanou živí, se potkají s Pánem v oblacích a budou žít s ním navždy. Ale pro zlé bude příchod Pána zkázou. Za druhé, bude to slavnostní. Ježíš přijde ve slávě svého Otce a v přítomnosti svatých andělů. Za třetí, bude to zvučné, zahlasitých trumpet a zvýkřiky vítězství od slavných andělů. Za čtvrté, bude to viditelné. Každé oko to uvidí podle zjevení 1.7. Za páté, bude to velmi brzy. Přátelé, opravdu to bude stát za to vidět Ježíše. Znamení času se na nás řítí jako sirény a blikající jako neonová světla v noci, i když to nejhorší má teprve přijít. Taktéž to nejlepší je teprve před námi. Připrav se na to, že Ježíš znovu přijde. Navštivte nás na našich webových stránkách bibleprophecy.info. Bůh vám žehnej.